Saturday Love Feast. Vítám vás na nedělním hostině lásky. From the very beginning, the feast days were called love feasts. Úplně na začátku ty hostiny se nazývaly hostiny lásky. You know, still the idea of even saying love is a very dangerous word, to be in love. Říct jako, že milovat je jako dneska nebezpečné slovo. But our whole business is to develop our love of Krishna. Ale naše zaměstnání je rozvinout lásku pro Krishnu. And that we learn to the spiritual master because he loves Krishna. A tohoto se učíme od našeho duchovního učitele, protože on miluje Krishnu. Once Prabhupada said, I love Krishna, you love me. Jednou Prabhupada řekl, já miluju Krishnu a vy milujete mě. So you love Krishna. Takže také milujete Krishnu. That's the duty of the spiritual master, is to give you Krishna. A to je povinnost duchovního učitele, dát vám Krishnu. Some of you know the name of my book. What is the difficulty? I described that a little bit yesterday. Někdo můžete znát jméno mé knížky, jaké jsou potíže, kterou jsem popsal trošinku včera. Actually this morning. Vlastně dneska ráno. This morning, what is the difficulty? Dneska jsme mluvili o tom, jaké jsou potíže. Prabhupada said, what is the difficulty? We chant, we dance, we take prasadam. When you're tired, you take rest. Prabhupada říkal, jaké jsou potíže. My zpíváme, modlíme se a přijímáme prasádam a když jsme unavení, tak se odpočineme. Don't forget the dancing part. Nezapomínejme na to tancování. Kirtan means dancing. Kirtan znamená tancovat. Bhajan, that's a different thing. Kirtan is for dancing. Bhajan to je jiná věc, ale kirtan znamená tancovat. Prabhupada said we get our exercise by dancing. A Prabhupada říkal, to je naše cvičení, když tancujeme. Sometimes devotees, they would ask about, should we do this yoga, that yoga, hatha yoga, so many yogas. A někdy se oddaní ptali, jakou máme dělat tady tuhletu jogu, tamtu jogu, tolik různých druhů jogy. What does a yoga mean? Co to znamená yoga? In English we say yoga means to link up. A v angličtině znamená spojit s něčím. Definition of religion is the same thing, to link. A definice náboženství je to samé, spojit. So not to link to what? To link to God. A spojit s kým? S Bohem. So they asked Prabhupada, should we do this yoga, that yoga? Takže oni se ptali, máme dělat tady tuto jogu, tamto jogu. For exercise. Pro cvičení. Prabhupada said we dance. A Prabhupada we get our exercise by dancing. My cvičíme tak, že tancujeme. Prabhupada also taught us how to dance, taught us everything. A Prabhupada nás taky naučil, jak máme tancovat, naučil nás všechno. Back in the early days, we had Simply Wonderful. V těch počátečních dnech jsme měli jednoduché, úžasné. That was a sweet they made back in the beginning days. It was just powdered milk, sugar and butter. Tak to byla sladkost úplně na začátku, která se dělala z másla, cukru a sušeného mléka. And Prabhupada said what? He said this process is simply wonderful. A Prabhupada říkal, tento proces je jednoduše úžasný. The sweets were simply wonderful. A ta sladkost se jmenovala jednoduše úžasná. He said, and you devotees are simply wonderful. On říká, jako, že noví oddaní jsou jednoduše úžasní. Then one of the devotees said, Srila Prabhupada, you're simply wonderful. A někdo z oddaných říkal, Srila Prabhupada, ty jsi jednoduše úžasný. Because he gave us all these simply wonderful ways to become Krishna conscious. Protože on nám dal ten... I was saying this morning, I joined in spring 1971. Takže já jsem říkal dnes ráno, že jsem se připojil k hnutí na jaře 71. And moved into the temple in New Vrindavan in May, beginning of May 1971. Přidal jsem se do chrámu v Novém Vrindavanu v květnu 71. roce. Back then everything happened very, very quickly.
Tedy se dělo všechno velmi, velmi rychle. I was in the temple for 2 days. Já jsem byl v chrámu po 2 dny They made me temple commander. a už jsem se stal temple komandorem. My duty in the 4 o'clock in the morning was blow the conch shell in front of everyone's room so it'd wake them up for Mangalarti. Moje povinnost bylo, abych ve 4 hodiny zatrobil na lastru a zbudil všechny, aby stávali na Mangalarati. And we had big temple room. A my jsme měli obrovskou chrámovou místnost. And devotee told me, every day you sweep and mop the temple room. A Odany říkal, každý den spíš na té podložce v chrámové místnosti. And when you're cleaning the floor, you're cleaning your heart. A když čistíš potom tu podlahu, tak čistíš své srdce. So then, in the temple, we would always hear what Prabhupada was doing. A v tom chrámu jsme vždycky sledovali, co Prabhupád dělá. Where he was, Kde byl, what he said. co řekl. That was our lifeline, Takže Prabhupada. to nás drželo při životě, Prabhupád. And then the end of May, June 20th came. Na konci května June 20, yeah. v juni 20. juna. Where did Prabhupada go June 20th? Anyone know? 1971. Někdo ví, kam šel Prabhupád v tom 20. juna 71. roce? We knew. Víme. He went to Russia. On odjel do Ruska. USSR, back then, USSR. V té době to bylo SSSR. The fact that he even got in there was amazing. Dokonce už jenom to, že tam se dostal, bylo úžasné. At that time, I knew growing up we had it called Cold War. V té době, když jsem ještě byl mladý, tak se to nazývalo studená válka. Communist. Ten komunismus. That was a dirty word when we were in school. Když jsme byli ve škole, That was a bad word, 4-letter word. To bylo špatné slovo, komunismus, když jsme chodili do školy. Communist. Komunist. We were trained in school. We would have drills, practice drills. We go under the desk in case we got bombed by the communists. My jsme se učili ve škole, že když nás budou komunisti bombardovat, tak se musíme zalézt pod ty lavice. We were made to fear. Takže se vytvářel takový strach. This is the way of governments always keep you in fear. To je způsob, jak nás ta vláda vždycky drží ve strachu. There has to be an enemy. Že musí být nějaký nepřítel. That you're afraid of. Abyste se ho báli. And the government will protect you. A potom vás ta vláda ochrání. They had almost nothing in Russia. A my jsme vyrostli a v té době jako v Rusku nebylo skoro nic. You would have to stand in line different places to get your milk, get your sugar, get your rice. Oni museli stát ve frontě, aby dostali mléko, cukr, rýži. But Prabhupada arrived there June 20th, which is Prabhupád tam přijel v tom júni, 20. juna. with his secretary Shama Sundar. Se svým sekretářem Shama Sundarem. And it was difficult to be vegetarian there. They did have to go and stand in line, get coupons to get different things. A to nebylo jednoduché být vegetarián v té době. Oni museli stát v té řadě, aby dostali kupon, aby si mohli pořídit různé věci. And he had a hour and a half conversation, Professor Kotovsky. A potom měl šel Prabhupád rozhovor, 1.5 hodiny rozhovor s profesorem Kotovským. And Prabhupada told him about Varnashram, proper communism, spiritual communism. A Prabhupád mluvil o Varnashramu, o varnashramské společnosti, o správnému komunismu, duchovním komunismu. And he explained the different divisions, like he said, you're a teacher, you're Brahmana. A on vysvětlil ty různé řády, jako ty jsi učitel, ty jsi brahmana. Because idea there in communism, everyone's the same. Protože ta myšlenka v komunismu je, že všichni jsou stejní. We say in America,
everyone is equal, but I'm more equal than you. V Americe se říká, všichni jsou si stejně rovní, ale já jsem rovnější než ty. This is always going on in society. They talk about everyone equal. To je všude v každé společnosti, že každý má být stejný. But I'm equal living in big house. You're equal, you live in a little house and be happy. Ale já jsem stejný, když žiju ve velkém domě, a ty jsi stejný, když žiješ v tom malém domě. And Prabhupada kept asking him, I will meet the different parties, Congress, meet all these different people, and I can speak. A Prabhupada se zeptal, jestli se může setkat s těmi vládními úředníky v kongresu a tak dále, a jestli s nima může mluvit. He said, I can't help. I'm leaving tomorrow morning very early, he said, for the south. A on říkal, že ale to není možné, že odchází brzy ráno. Every morning he would go, I think it was called National Hotel, right there at Red Square. He stayed in the hotel. On Prabhupada byl v hotelu na Rudém. And the professor said, you should go out, see places. A ten profesor mu říkal, že by měl jít ven a aby viděl ty místa různá. Prabhupada said, I didn't come here to go sightseeing. A Prabhupada říkal, já jsem sem nepřišel, abych se díval tady po městě. I traveled with Prabhupada 4 times around the world. Never did we go sightseeing. Já jsem cestoval 4krát po celém světě s Prabhupádou a nikdy nešel takhle na procházku, aby viděl, co je tam kolem. He wanted to show us all these sights you're seeing, all illusion. Everything illusion. A on vysvětlil, že všechny ty věci kolem, to je všechno iluze. There was one morning walk in San Francisco. Jednou na ranní procházce v San Francisku. Prabhupada walked in the parks. Prabhupada šel parkem. Or he walked by the ocean. A potom šel kolem oceánu. Very easy to see Krishna in the parks at the ocean. Velice snadné vidět Krishnu v parku nebo v oceánu. So we're walking in the park. Takže jsme šli tím parkem. Prabhupada always had his cane with him. A Prabhupada měl vždycky tu hůl sebou. And from the park you could see San Francisco skyline. A potom jsme z toho parku viděli San Francisco skyline. Skyline. So many skyscrapers. A ty mrakodrapy. For us, we think you see skyscrapers from a distance, very beautiful. A pro nás, jako když jsme z té dálky viděli ty mrakodrapy, tak to bylo velice pěkné. So as we're walking, you can always see the skyline. A když jsme tak šli, tak jsme viděli ty mrakodrapy. And Prabhupada stopped at this one place. A šel Prabhupada se na jednom místě zastavil. And it was a children's playground. A tam bylo dětské hřiště. And it had gate, and it had all iron, black wrought iron. A tam byla brána a nějaká železná kopule. And Prabhupada got his cane. A Prabhupada ukázal tou holí. And he pointed it. It said, Children's Fantasy Land. A on ukázal tou holí, jako, že to je dětská fantazie. And then he pointed to all the skyscrapers in the background. A potom ukázal na ty mrakodrapy v pozadí. He said, Adult Fantasy Land. A to je země fantazie pro dospělé. All material world fantasy. Veškerá materiální svět je fantazie. No. With just a few words he could show you everything. A jenom během pár slov nám ukázal všechno. So he would take his morning walk in Red Square every morning, back and forth. Takže v tom Rusku, na tom Rudém náměstí, každé ráno šel na ranní procházku. I wasn't there with Srila Prabhupada at that time. Tehdy jsem nebyl se Srilou Prabhupádou. But every day we would hear what Prabhupada was doing. Ale slyšeli jsme, že každý den on to dělal v Moskvě. The first time I went there, 2007, I went to a festival, Russian festival. Poprvní jsem tam byl, 2007 tam byl festival. So that was many years later. To bylo mnohem později. 35 years later. 35 let později. I wanted to go to see the effect of Srila Prabhupada in Russia. Jsem chtěl tam přijet, abych viděl to místo, kde Prabhupada navštívil Rusko. I was with him in many cities around the world. Byl jsem s Prabhupádou v mnoha městech po celém světě.
But there were other cities and countries I wasn't with him. Ale bylo mnoho jiných měst po celém světě, ve kterých jsem nebyl. And I always want to see those cities. A vždycky jsem chtěl vidět ty města, kde jsem nebyl. To see the effect of Srila Prabhupada's lotus feet walking in these places. Abych viděl tu skutečnost, kde šel Prabhupád položil své lotosové nohy. He was there for 6 days. On tam byl 6 dní. And the devotees met one person. A potom potkal one young man. Jednoho mladého muže. Who he saw the devotees, he was a little interested. Who were you? Který potkal oddané a on byl se zajímal, kdo jste, co jsi? So they brought that boy to see Srila Prabhupada. Tak oni přivedli toho chlapce k Šrilovi Prabhupádovi. Not 10, 20, not 1,000, one person. Ne 10, 20 tisíc, jedno. To see Prabhupada for 3 days. A on přicházel vždycky, aby viděl Šrilu Prabhupádu po 3 dny, takhle chodil. And in those 3 days, 3 hours, Srila Prabhupada explained Krishna consciousness to him. A během těch 3 dnů, během 3 hodin Šrila Prabhupada mu vysvětlil veškerou podstatu Krishna vědomí. Very simply. Velice jednoduché. What is the whole essence of Krishna consciousness? To je celá tou podstatu vědomí Krishny. You're not this body. My nejsme toto tělo. We're servants of Krishna. My jsme služebníci Krishny. Supreme personality of Godhead. Nejvyšší osobnosti božství. Krishna's supreme personality of Godhead. Our job is to serve him. He explained it. Krishna je nejvyšší osobnost božství a naše zaměstnání je sloužit mu, to on vysvětlil. And he gave him initiation. A dal mu zasvěcení. One person. Jedna osoba. His name Ananta Shanti. A jeho jméno bylo Ananta Shanti. In Vrindavan, the Goshala, so many dozens samadhis are there for sannyasis. Ve Vrindavanu, v Gošale, tam je spousta samádí pro sannyasi. His samadhi is there. A jeho samádí je tam také. All of you are the fruits from one person. A vy všichni jste vlastně ovoce této jedné osoby. And of course, from Srila Prabhupada, who initiated one person. A samozřejmě Šrila Prabhupády, který zasvětil jednu osobu. The power of the pure devotee. Prabhupada had no choice. To byla síla čistého oddaného. Prabhupád neměl jinou šanci. He had to plant that seed into someone. That was the person. On musel zase to semínko někomu a to byla ta osoba. Qualified. Prabhupada can bring you right to the top. Jestli byl kvalifikovaný nebo nekvalifikovaný, Prabhupád ho vyzvedl vždycky. And then of course every day he would take his morning walk. A samozřejmě každý den měl tu ranní procházku. I was so happy to go to Russia the first time. Já jsem byl tak rád, že jsem mohl navštívit poprvé Rusko. The festival, I don't know, 5,000 devotees at that time. Na tom festivalu bylo, nevím, možná 5,000 oddaných. I said, all of you had association with Srila Prabhupada. Jsem říkal, že všichni z vás máte společnost se Šrilou Prabhupádou. I said, maybe you saw him when he was there. Možná jste ho viděli, když tady byl. Maybe not even in human body. Maybe you saw him as a bird. Možná ne v lidském těle, možná jste ho viděli jako ptáci. Maybe an insect that he put his foot on. Možná nějaký hmyz, na který on šlápl. Maybe a tree. Nebo jako stromy. You heard him chanting his japa in the morning. A slyšeli jste, jak on zpíval japu ráno. One thing I learned from Prabhupada, everything is personal. Jedno, co jsem se naučil od Šrily Prabhupády, všechno je osobní. So that's my theory. Everyone that comes to this ISKCON society, somehow or other they were blessed by Srila Prabhupada. To je moje teorie, že každý, kdo se přijal do vědomí Kršny, tak byl nějakým způsobem spojený se Šrilou Prabhupádou. Otherwise, why did he travel around the world 15 times, going to so many different places? Jinak proč by procestoval kolem celého světa 15krát, jako aby navštívil různá místa? Placing his lotus feet there. Aby tam umístil své lotosové nohy. Think, why is Vrindavan famous? Můžeme myslet, proč je Vrindavan takový slavný.
Because everywhere you go, the dust of the feet of Krishna. Protože kamkoliv jdeme, tak tam je prach zlotosvých nohou Kršny. The gopas and the gopis. Od těch gopí a pasáčků. Everywhere sacred, the land of Vrindavan. Každý posvatý v Vrindavanu. And what do we say? Krishna is more pleased when you serve his devotee. Je řečeno, že Kršna je ještě více potěšený, když sloužíme jeho oddaným. Than even when you serve him. A více, než dokonce sloužíme jemu. Everywhere Prabhupada put his lotus feet, a tirtha, a holy place. Kamkoliv Prabhupada vstoupil se svýma lotusovými nohama, tak vytvořil tirtu, svaté místo. He changed this entire planet. He changed everything within this planet. Takovým způsobem změnil celou planetu, všechno na celé planetě. So I see all of you, somehow or other, you had association with Srila Prabhupada previously. Vidím, že každý z vás nějakým způsobem měl společnost se Srilou Prabhupádou dříve. Don't think I missed out. I didn't get to see him. I didn't get to hear him. I didn't get to serve him. Nemyslete si, že jste něco přišli, že jste neměli možnost ho vidět, sloužit mu. I see just the opposite. Já to vidím úplně opačně. You saw him, you heard him, Vy jste ho viděli, slyšeli jste ho and now you're serving him. a potom jste ho sloužili. Everyone, all his followers. Každý, všichni jeho následovníci. That's the potency of pure devotee. To je potence čistého oddaného. No different than Krishna. Neliší se od Kršny, to je jeho síla. What did Prabhupada say? Servant God. Šla Prabhupada říkal služebník Boha. Pure devotee is servant God. Čistý oddaný je služebník Boha. So as soon as we entered the temple, we would hear about Prabhupada every day. Kdykoliv jsme vstoupili do chrámu, tak jsme slyšeli každý den o Prabhupádovi. And I remember one story. A vzpomínám si na jeden příběh. I was very new in the temple. When you join the temple, you don't know anything. Já jsem byl velice mladý v chrámu, když přijdeme na začátku, tak nevíme vůbec nic. And generally you learn things by getting chastised. A obyčejně se naučíme věci tím, že nás někdo pokárá. Sleeping in a brahmachari ashram. Si vzpomínám, že jsem spal v brahmachari ashramu. I laid down on my stomach. Ležel jsem na břiše. One boy said, "You can't sleep like that." A někdo mě říkal, takhle nemůžeš spát. I said, "Why?" Proč? You're sleeping with Maya. Spíš s Májou. I didn't know who Maya was. Jsem ani nevěděl, co to je Mája. They told me, don't sleep like that, you sleep with Maya. On říkal, takhle nespíš, protože spíš s Májou. You'll go in the bathroom, not even know how to clean yourself. Nobody would tell you anything. My jsme šli do koupelny a my jsme ani nevěděli, jak máme být čistí. Once I was talking to one, we had the devotee in New Vrindavan, he was in charge of spiritual sky. Měli jsme v Novém Vrindavanu oddaného, který byl vedoucí duchovního nebe. He was a grahasta. It was incense company. It was incense company. Incense company, yes. To byla firma na tyčinky, on byl grahasta. It was ISKCON Incense Company. To byla iskonská firma. So we had one on East Coast and one on West Coast. Měli jsme jednu na východním pobřeží a jednu na západním pobřeží. So he was manager on the East Coast. On to byl manažer na tom východním pobřeží. And he was married. A byl ženatý. So one day I'm in the prasadam room. A jednou v prasádám místnosti His wife was preaching to me. jeho manželka mě kázala. Brahmachari came up to me. A brahmachari přišel ke mně. So don't talk to her. A říká, nemluv s ní. Again, I was in Maya. A zase byl jsem v Máji. I kept wondering, who is this Maya person? Co to je za osobu ta Mája? I couldn't see her, but I learned how to avoid Maya daily. Nemohl jsem ji vidět, ale učil jsem se, jak se jí mám vyhnout. But we'd hear about Prabhupada in Russia. Potom jsme slyšeli Prabhupádovi v Rusku. And every day the secretary would stand in line to get rice, flour,
A každý den ten sekretář musel stát tu frontu, aby dostal rýži a mouku. So the one day he came back to the hotel room. He had sugar, rice and milk. Jednoho dne přišel do toho hotelu a měl cukr, mléko a rýži. So Prabhupada said, make sweet rice. A on Prabhupada říkal, tak udělej sladkou rýži. Sugar, rice and milk. Make sweet rice, Prabhupada said. Cukr, mléko a rýži, tak Prabhupada říkal, udělej z toho sladkou rýži. So after it was done, of course they had the pot, they had to transfer it. A když to bylo hotovo, tak to museli přemístit. No cups, no glasses. Tehdy tam nebyly žádné poháry. And they're talking, there was Prabhupada's lota. A tam měl Prabhupada. I don't know what a lota was either. Já jsem ani nevěděl, co to je lota. But they said they put the sweet rice in the lota. A oni mě řekli, dej tu sladkou rýži do té loty. And I heard, as I would hear many times, time, place and circumstance. A co jsem slyšel mnohokrát, čas, místo, okolnosti. But I didn't know what this lota was, like it was something wrong with a lota. Ale nevěděl jsem, co to je lota, jako něco špatného bylo s lotou. So it was a year later. A později, o několik let později, When I became Prabhupada's servant. když jsem se stal Prabhupádovým služebníkem, So myself was brought in by Kirtanananda Swami in the Prabhupada's room, 5 o'clock in the morning. takže jsem byl jako s Kirtananda Swami v 5 hodin ráno v Prabhupádově pokoji. And Kirtananda Swami introduced me. This is SRUTAKIRTI, Srila Prabhupada. A Kirtananda Swami mě představil, Prabhupada říká, toto je SRUTAKIRTI, Prabhupada. He's going to be your servant. On bude váš služebník. He said he's a very good cook, but he doesn't know how to massage. On říkal, on je velice dobrý kuchař, ale neví, jak masírovat. Prabhupada said anyone can massage. A Prabhupada říká, každý může masírovat. I found out that wasn't true either. Prabhupada was just being kind to me. A Šoprat byl velice milostivý. Your hands had to be nice and soft. Jeho dlaně byly velice měkké, jemné. You couldn't sweat. On se nepotil. No sweaty. Tvoje ruky maly být hladké a Aha, maly se potit. takhle, jakože říkal, že tvoje ruce musí být, jako když masíruješ, velice měkké, jemné a nemůžeš se potit. Sweaty palms, no. And you had to be strong. A musíš být silný. If you massaged, you couldn't strong. He said to his one disciple, you massage like a girl. Říkal jednomu žákovi, že ty masíruješ jako dívka. No offense to any girls. Nechci dělat žádný přestupek. But he liked strong massage. On měl rád takovou silnou masáž. But to make me peaceful, he said, anyone can massage. Ale aby mě uklidnil, tak říká, každý může masírovat. Reached under his desk. A potom jako přišel ke svému stolu. What did he grab? A co vzal do ruky? Under his desk. His lota. Pod tím stolem jeho lotu. His lota, that's what he would spit in. A to byla ta nádoba, do které on plivával. And he stood up. A stal. He gave me my very first instruction A as dal a servant. mi první pokyn jako služebníkovi. He said, follow me. A řekl, následuj mě. It's a heavy instruction. To je těžký pokyn. My first instruction was an eternal instruction. Follow me. That's our business. That's all we do. Follow the guru. Můj první pokyn je věčný pokyn. Následuj mě. To je to, co máme dělat. Následovat gurua. Prabhupada said, all his disciples should become guru. Prabhupada říkal, všichni jeho žáci by se měli stát guruové. Lord Chaitanya said, same thing. Pan Chaitanya říkal stejnou věc. But in order to become guru, you have to follow perfectly what you learned from your guru. Ale abyste se mohli stát gurem, tak musíte následovat velice dokonale to, co vám řekl guru. So I followed him. He walked out the door of his room. Já jsem ho následoval, on odešel z toho pokoje. New Vrindavan, it's all everywhere trees, country. V Novém Vrindavanu všude byly stromy, jako to bylo jako na vesnici. You say forest. Forest. Les říkal.
So we walked about a few meters, said, wait here. A my jsme šli pár metrů a on říkal, počkej tady. I stopped. Takže jsem se zastavil. And then he went behind bushes and trees. A on šel tam mezi ty keře a stromy. And after a few minutes he came back. A po pár minutách se vrátil zpátky. And he handed me the lota. A dal mi Soil and water. a říkal, umyj to s tou hlinou a vodou. Put it back under my desk. A dej to zpátky pod ten můj stůl. So that was my first service, was cleaning his lota. Takže to byla moje první služba, abych vyčistil tu jeho lotu. Very significant. Velice důležitá služba. His bathroom lota. Jeho lota z jeho pokoje. The lota I was fascinated by a year before with the sweet rice in it, same lota. A je to ta lota, které jsem byl fascinovaný před několika lety, jako do které měla být dána ta sladká rýže. I traveled with him for 2.5 years. Takže cestoval jsem s Prabhupádou 2,5 roku. I never had to clean the lota again. A už jsem nikdy vícekrát nečistil znovu tu lotu. I was walking beside him, holding the microphone every walk. Jsem chodil za ním a držel jsem mikrofon na každou tu procházku. And the young ladies, the Matajis, they were cleaning Prabhupada's room. A ty Mataji a dámy, oni čistili Prabhupádu v pokoji. Putting fresh seeds, fresh towels, flowers in the vases. They were doing everything. Dali tam všechno čisté, nové květiny a dělali všechno. But the first service he gave me was cleaning that lota. Ale první službu, kterou mi dal, bylo, abych vyčistil jeho lotu. He also knew I was fascinated by the lota. Prabhupada knew everything. Prabhupada také věděl, že jsem byl fascinován tou jeho lotou. On věděl všechno. And there was no training to become servant. A to neexistoval nějaký trénink, abych se stal služebníkem. I was told 3 things. Učil jsem se 3 věci. Řekli mi 3 věci. When he rings the bell, you go in the room. Řekli mi, že když zazvoní na zvonek, tak musíš přijít do jeho pokoje. When he sits in the airplane, you sit next to him. A když bude sedět v letadle, tak musíš sedět vedle něj. When he sits in the car, you sit next to him. A když bude sedět v letadle, zase musíš sedět vedle něj. So of course you're in a lot of anxiety, but you're also thinking very wonderful. Samozřejmě jako to bylo spousta úzkosti, ale také jsem se cítil jako úžasně. But I didn't know anything else what to do. Ale nevěděl jsem vůbec, co mám dělat. See, now we have classes for everything. A nyní máme lekce na všechno. Retreats for everything. Retreaty a všechno takové. Different levels, Bhagavatam, study Bhagavatam, get your certificates. Různé úrovně Bhagavatamu a můžete dostat certifikáty. If you want to be initiated, you have to go to disciple course. Když chcete získat zasvěcení, tak musíte projít žákovským kurzem. If you want to be initiating guru, you have to go to initiating guru classes. Když chcete být zasvěcujícím učitelem, tak musíte projít těma lekcemi pro zasvěcující učitele. We have GBC colleges now, learn how to be GBC in the future. Nyní existuje GBC College, abyste se naučili, jak se stát GBC v budoucnu. Existuje Japa retreaty, Different level Japa retreats. různé úrovně Japa retreatu. You want to hear Prabhupada's Japa retreat? Slyšeli jste někdy Prabhupádu v Japa retreat? 3 times I was with him. 3krát jsem s ním byl. Devotees would say, Prabhupada, how do I control my mind when I'm chanting Japa? Ode mě se ptali, Prabhupáde, jak mám ovládat svou mysl, když zpívám Japu? He said, there's no question of mind. Prabhupád říká, tady není otázka mysli. You chant with your tongue. Ty zpíváš svým jazykem. And you hear with your ears. A nasloucháš svýma ušima. He just went right past the mind, right past there. Chant with your tongue, he said, and hear with your ears. 3 times I saw him say same thing. Takhle mineš tu mysl, jako zpíváš jazykem a nasloucháš ušima. 3krát to řekl stejnou věc. Shortest Japa retreat ever. Nejkratší Japa retreat jako vůbec. No, don't be sorry. No, very short.
You chant with your tongue, you hear with the ears. That's all you have to know. Takže všechno, co máme znát, je jako zpívat jazykem a naslouchat ušima. The mind, kick it out. A mysl je odkopnutá. And you listen to the holy name. That's all you have to do. Jenom nasloucháme svaté jméno. To je všechno, co máme dělat. Prabhupada said Krishna consciousness is easy for the simple. Prabhupada říká, Krishna vědomí je jednoduché pro jednoduché. Difficult for the crooked. A těžké, složité pro ty pokroucené. Složité. So then we left New Vrindavan and we went to Pittsburgh, just 2-hour drive. Takže jsme opustili Nový Vrindavan a jeli jsme do Pittsburghu 2 hodiny cestu. It was my first day of being Prabhupada's servant. To byl můj první den, když jsem byl služebník. A lot of anxiety. Samozřejmě jsem měl spoustu úzkostí. Prabhupada was in his sitting room that first morning. Prabhupada seděl v pokoji první ráno. And I'm in his bedroom. A já jsem byl v jeho koupelně. And I opened his suitcase to see what's in there. Tam ve spání. Otevřel jsem ten kufr. Dhoti, kurta, sweater. Tam měl dhoti, kurtu, svetr. Chadar. And his cooker. A ten jeho vlastně ten hrnec na vaření. Looked like a brass bomb. To vypadalo jako bronzová bomba. And I'm just looking at everything. A já jsem se na všechno díval. And I heard a bell ring. A potom jsem slyšel ten zvonek. So I jumped up. Takže jsem vyskočil. Right next door in the Prabhupada's room, I offered obeisances. Tak jsem šel do toho pokoje, kde byl Prabhupada, dal jsem poklony. And he's just looking at me. A on se na mě díval. I said, what can I do, Srila Prabhupada? Zeptal jsem se, co můžu udělat. He said, nothing. I just wanted to see how fast you were. Nic, jenom jsem chtěl vidět, jak jsi rychleji. So the very first bell, he made all my anxiety go away. He made a smile, so I just wanted to see how fast you were. Takže prvním způsobem, když mě zavolal, tak odehnal veškerou tu úzkost, jako on se usmál, a on mě řekl, že chci vidět, jak jsi rychleji. I said, anything else? A jsem se ptal něco jiného? He said, no. Říká ne. I said, should I go now? A jsem se zeptal, můžu teď odejít? So then I went back to the other room and sat down. Tak jsem šel zpátky do toho pokoje a sedl jsem si. But in one bell ringing, he made me comfortable. A jedním tím zazvoněním mě udělal jako pohodlně. Expert. Prabhupada was always expert. Prabhupada byl vždycky expertní. If you're in anxiety, you're stressed, how can you do service in anxiety all the time? You have to be peaceful. Když jsme v úzkosti a ve stresu, jak můžeme sloužit? Když chceme sloužit, musíme být klidní. And that's what he did, made me peaceful. A to je jako, co jsem měl udělat, aby byl klidný. So then, that day we flew to Dallas, Texas. A potom jsme letěli do Dallasu, do Texasu. Same temple still there. Ten chrám je tam stejně dodnes. Radha Kalachandji. Kalachandji. Big black marble Krishna. Velké mramorové černý Krishna. I still have so much to learn. Stále jsem se měl tolik co učit. He showed me how to use the cooker. 3 days in a row he showed me how to use the cooker. 3 dny za sebou mě ukázali, jak ten hrnec na vaření používat. I gave him massage in his kitchen, on the kitchen floor. Dala jsem mu masáž v té kuchyni na zemi. So we could watch the cooker. Aby jsme mohli sledovat ten hrnec. He liked cooking in the cooker because he would say, whole lunch, 45 minutes. On rád vařil, říkal, že celý oběd se dá uvařit za 25 minut. In Vrindavan one day in front of the devotees, SRUTAKIRTI cooks my whole lunch 45 minutes. A jednou ve Vrindavanu říkal odaným, že SRUTAKIRTI uvařil celý oběd za 45 minut. Rice, chapatis, dal, subjis, 3-4 subjis, 45 minutes. 3-4 sabji, rýži, čapáty, dál za 45 minut. Not that we take hours and hours to take care of the body. Ne, že to vezme hodiny, aby jsme se postarali o toto tělo.
said, isn't that right, SRUTAKIRTI? He said, isn't that right, A SRUTAKIRTI? říkal, není to tak, SRUTAKIRTI? He said, yes, Prabhupada. Ano, šlo Prabhupádo. I said, and while cooking, I give you massage. A já jsem říkal, během toho, co jsem vařil, tak jsem ještě dával masáž. Massage, 45 minutes, finish. A říkal, ano, oběd a masáž za 45 minut, hotovo. So in Dallas, after his lunch, Prabhupada took a nap. Takže v Dallasu po obědě si Prabhupád odpočinul. So that was the second day. To byl druhý den. So after his nap, he rings the bell. Takže potom, co si odpočinul, zazvonil na zvonek. And I came in through the door right beside where he sat. Takže já jsem vešel do pokoje hned, kde on seděl. And I offered obeisances beside him. Vedle něho jsem dal poklony. Not in front of his desk, it was just right beside him. Ne před tím stolem, ale hned vedle něj. He looked at me. On se na mě podíval. He said, SRUTAKIRTI, Říká, SRUTAKIRTI. your name is too long. Tvoje jméno je příliš dlouhé. He said, from now on, I'll call you Shruto. A říkal, od nyní ti budu nazývat Shruto. I said, okay. Říkal, ano. He never called me Shruto again after that day. That was the only time. Ale to bylo pouze jedinkrát, když mi řekl Shruto. Always SRUTAKIRTI. Vždycky SRUTAKIRTI. But again, he made me more comfortable. Ale znovu udělal mě ještě více pohodlnějším. Then he looked at me. Takhle se na mě podíval. He said, do you take a nap after lunch? A zeptal se mě, odpočinul jsi po obědě? I said, no, Prabhupada. Ne, Prabhupádo. No one ever took a nap in ISKCON. Ne, někdy jako diskunu takhle jsem neodpočíval. Only during Bhagavatam class you can take a nap. Pouze během Bhagavatam lekce. Sometimes temple commander would have a squirt gun. You would watch. Squirt people taking naps. Někdy ten temple commander měl tu vodní pistoli a takhle jako budil, že spí. And he looked at me. He said, I'm an old man. A on se na mě podíval a říká, já jsem už starý člověk. He said, when you're old, you can't sleep too much at any one time. A říká, že když jsi starý, tak můžeš spát příliš kdykoliv. A nemůžeš kdykoliv dobře spát. He said, so I take a nap after lunch. Tak říkal, proto si vždycky odpočinu po obědě. And I'm looking at him thinking, who is this person? Já jsem se díval a říkám si, co je to za osobu? He's from the spiritual world. On je ze duchovního světa. And he's telling me about taking a nap. A on mi říká o tom, jak si odpočívá. Whatever Prabhupada did was perfect. Ale cokoliv Prabhupada udělal, bylo dokonalé. To translate these books for us. On se probudil o půlnoci, aby tyto knihy pro nás překládal. In his own words, he said at night he slept 2 to 3 hours at night. A on říkal, že tak spával 2-3 hodiny přes noc. And after lunch, half hour, maximum 1 hour, he would take a nap. A potom obědě půl hodiny, maximum hodinu, že si takhle odpočinul. But he's telling me about his schedule. A on mi říkal o tom svém programu. So in a couple days, not only is he making me relax, but he's just making you love him. Takže během pár dnů nejenom, že jsem takhle se uvolnil, ale taky jsem měl možnost ho poznat. He was very difficult to understand. On byl velice těžké bylo mu rozumět. He would walk always very straight, his head high, look straight ahead when he walked. He didn't, not distracted. On vždycky, když takhle se procházel, tak měl takhle zpřímenou takhle jako hlavu a díval se rovně, nebyl ničím rozrušen, takhle, co se děje kolem. So he was like royalty. Byl jako takový královský. But then at the same time he was so humble. Ale zároveň byl velice pokorný. How is it possible to be both things at the same time? A jak je to možné, aby se to dalo zkombinovat zároveň? But he did it. Ale on to dokázal. So simple. Tak jednoduchý. But classes were so amazing. Every class he gave. A ty lekce, každou lekci, kterou dal, byla úžasná. I said,
I sat in front of Prabhupada almost 1,000 classes. Já jsem seděl na Prabhupádově možná 1000 lekcí. 2.5 years, I don't know, 800, 900 classes. Za 2,5 roku možná 800-900 lekcí. But I loved the Prabhupada in his room. Ale mně se líbilo v Prabhupádově pokoji. He was just a devotee of Krishna, in love with Krishna. A on byl jenom oddaný Kršně a miloval Kršnu. That's the Prabhupada impressed me. Takovým způsobem mě oslovil. You can see people sit on the Vyasa-san, give classes, so many shlokas they can know. A mohl jsem vidět, jak seděl na Vyasasánu a lidi pozorovali, on znal tolik veršů. You can do kirtan, sing so many octaves. Že mohl dělat kirtana na různých jak prostě tóninách. But you show me your love for Krishna, then I'll be impressed. Prabhupada showed his love for Krishna every moment. Ale on mi ukázal lásku ke Kršnovi, to je to, co mě zaujalo. Prabhupada každou chvíli ukazoval lásku ke Kršnovi. You listen to his lectures. Když poslouchám jeho lekce, I always two things I hear when he speaks. Dvě věci, jako které mě zajímají, když on mluví. One, urgency. Jedna je ta naléhavost. Every lecture he spoke with such urgency. A v každé lekci on zdůrazňoval tu naléhavost. He would say, I can be gone any moment, I can be gone. On říkal, já můžu odejít každou chvíli můžu odejít. And the other thing you hear is how much he loved Krishna. A druhou věc je, co jsme slyšeli, jak miluje Kršnu. When he would talk about Krishna, Krishna's pastimes, you could understand. Když mluvil o Kršnových zábavách, jsme mohli tomu rozumět. He was in love with Krishna. Jak byl zamilovaný do Kršny. I remember one lecture I was in front of him. Pamatuju si, na jedné lekci jsem byl přímo před ním. I had been with him for 6 months. To už jsem s ním byl 6 měsíců. And in the lecture he said, now it is 3:55 in 10 seconds. A potom říkal, teď je 3:55 a 10 sekund. See like the clock there, 3:55. Můžeme vidět ty hodiny. He'd say, even with millions of dollars, you cannot buy that 1 second back. A říká, že ani za miliony dolarů nemůžeme koupit tu 1 sekundu, vrátit zpátky. I was young, 21 years old. Já jsem byl 22 let starý. You know what I thought? Víte, co jsem si myslel? Nonsense I was. Jak jsem byl hloupý. I thought we're eternal. We're eternal. Že jsme věční, my jsme věční. Spirit soul's eternal, never die. Duše je věčná, nikdy neumírá. This second, next second, what does it matter? Tahle sekunda, další sekunda, to má být. That was 1973. To bylo v 73. roce. So then, 20 years later, I started writing Potom about Srila Prabhupada. po 20 letech jsem začal psát Lecture. a vzpomněl jsem si na tu lekci. And I remembered he left 20 years ago. A vzpomněl jsem si, jak on odešel před 20 lety. Gone from our vision. Odešel z našeho pohledu. Not with $1 billion could you have that again. Finish, gone. Ani za $1 milion jsme to nemohli vrátit. Byl konec. And I realized how important every moment is in this body. Tak jsem si uvědomil, jak je to důležité každý okamžik v tomto těle. This body is a great gift. Toto tělo je velký dar. And human body, one purpose, to become God conscious. A lidské tělo má jeden účel, aby jsme se stali vědomí Boha. Prabhupada said, we've tried to enjoy 8,400,000 species of life. We've tried to enjoy our senses. A Prabhupada říká, v 8,400,000 druhů jsme si snažili užívat smysly. He said, just give this one life to Krishna. A říká, jenom dejte tento jeden život Kršnovi. And you become perfect. A stanete se dokonalými. So everything he said, you think about it. You think how serious
business. Cokoliv řekl, tak jsme přemýšleli, jak to bylo důležité pro nás. But blissful process. Ale ten proces byl velice blažený. Chanting, dancing, taking prasadam. That's our business. Tancovat, přijímat prasadam. To bylo naše zaměstnání. And whatever time you have left, you try to do something, help Srila Prabhupada push on this mission. Cokoliv nám zbylo času, tak jsme pomáhali Prabhupádovi, aby jsme pomáhali v jeho misi. When I saw him today during the kirtan, Když jsem ho dnes viděl během kirtanu, I never saw Srila Prabhupada with such a smile on his face as this Murti here. Very happy. Nikdy jsem neviděl Šrilu Prabhupádu jako Murti s takovým úsměvem. Velice šťastný tady. Very happy with all of you. Velice šťastný se s vámi všemi. Because you have very nice temple here. He's given you a nice temple. Protože to je pěkný chrám tady. What did he say is most important thing? The most important thing in Krishna consciousness. Dneska jsem četl, Prabhupád říká, nejdůležitější věc ve vědomí Kršny. What was it, Vishaka? Co to bylo? Vishaka? You don't remember? Nespomínáš si? Association with devotees. Společnost oddaných. Not by yourself. Always you want association with devotees. Ne být sami, ale být vždy ve společnosti oddaných. So I know I've heard some of you come from 100 kilometers, 200 kilometers, come together for association with devotees. Slyšel jsem, že někteří z vás přijeli 100-200 kilometrů jenom, aby byli ve společnosti oddaných. Very important. Velice důležité. Yeah. He said Krishna consciousness, not that we go off into the Himalayas by ourselves. Always want association of good devotees, pure devotees. Já říkal, že Kršna vědomí to není, že sami jedeme někam do Himaláji, ale vždycky, aby jsme byli ve společnosti dobrých oddaných. You do that, and Guru and Krishna are very pleased. Když to budeme dělat, tak Guru a Kršna budou velice spokojení. So, very happy to come here. A very short visit between New Brajadam and Lithuanian festival. Takže jsem velice rád, že jsem se mohl přijet na takovou krátkou návštěvu mezi návštěvou v Rajadamu a festivalu v Litvě. And Prabhuji here, he kept pestering me. He said, come, stop here, Prabhu. He made all arrangements for me to come here, me and my wife to come. You say? Já jsem neudělal nic. Yes, he made all arrangements for us. I didn't do anything. I just drive you. Just wrote and said, come. A to byl ve skutečnosti Valmiki, který ho pozval a it was Valmiki. He invited you. On napsal, že přijď navštívit nás. He picked us up, had to drive 4 hours one way and 4 hours back, 8-hour drive he did yesterday. Včera jsem jel tam do Maďarska, vyzvedl jsem ho 4 hodiny tam, 4 hodiny zpátky. So this is our business, have enthusiasm to see devotees. To je náš zaměstnání, být entuziastičtí, aby jsme viděli oddané. In 1 second. A nechceme utratit ani sekundu. So, anyone have any questions, comments? Takže má někdo nějakou otázku, komentář? Hare Krishna. Yeah, you are emphasizing how important Sadhu Sangha is, and I'm listening all the time to your. Can you just give us the short version? What is happening with the Latino air hostess in the chief price? Vždycky zdůrazňujete, jak je důležitá Sadhu Sangha, jestli byste nám mohl říct trošku víc o té letušce z Latinské Ameriky. Okay. There's no short version, only version. A to neexistuje žádná krátká verze, jenom verze. In 1975. V 75. roce. Everywhere Prabhupada, 2 months he went around the world, 15 temples. A 2 měsíce navštívil celého světa 15 chrámů. And every place he goes now, he sees devotees chanting Mahamantra. A všude, kam přijel, tak viděl, oddaní zpívají Mahamantru.
successful. Prabhupada was successful bringing Hare Krishna mantra all over the world. Prabhupada byl úspěšný tím, že přinesl Mahamantru kolem celého světa. So this morning we left Mexico City to go to Caracas, Venezuela. Takže to ráno jsme opustili Mexico City, aby jsme jeli do Caracasu ve Venezuele. One devotee, Mataji, she made one of Prabhupada's favorite preparations, puffed rice. A jednu Mataji udělala Prabhupada takovou oblíbenou preparaci, tou nafoukanou rýži. Prabhupada said one of his favorite, we call muri. In Hindi they say muri. A Prabhupada říkal, že to bylo jeho oblíbené, v Hindi se to nazývá muri. So she just wrapped it up in aluminum foil, put it in a brown paper bag and gave it to me. A on to zabalil do té alobalu a dal to, aby to dal do toho kufru. So of course, Prabhupada very regulated. Prabhupada byl velice regulovaný. So we get on the airplane, he sits by the window. Takže jsme byli v letadle, on seděl hned u okna. Who sits next to him? A kdo seděl hned vedle něj? Me. Já. Next to me was his secretary. A vedle mě byl jeho sekretář. At that time I was Grahasta and secretary was sannyasi. A v té době já jsem byl Grahasta a sekretář byl sannyasi. So plane takes off. Takže to letadlo vyletělo. Fasten seatbelt sign. Tam byla značka, abyste si zapnuli ten pásy. Bing! Light goes off. A potom se to ozval ten zvuk a světlo se rozsvítilo. What does that mean? Co to znamená? Now it's time for prasadam. As soon as the light goes off, time for prasadam. Takže to znamená, že teď je čas na prasadam. You're not the only ones waiting for prasadam. Prabhupada also waited for prasadam. Takže vy taky nejste jediní, co čekáte na prasadam. Prabhupada taky čekáme. Always ready for prasadam. That's a devotee. To je naše DNA, jako neustále čekáme na prasadam, jako daní. So of course I put Prabhupada's table down, I put my table down. Takže jsem vzal ten Prabhupádův tác, můj taky. I take out of the paper bag the aluminum foil, I open it up, and Takže I put it in Prabhupada's jsem table. vzal ten papírový sáček, jako, rozbalil jsem ten alubal a dal jsem to na Prabhupádův tác. And Prabhupada just quietly honoring prasadam. A Prabhupada jenom tak tiše uctíval prasadam. Puffed rice and peanuts with some chants, ghee, chants and ghee. Takže to byla nafoukaná rýže s burskými oříškama a trošku tam byly nějaké ghee a nějaké koření. So he ate about half of it. On snědl asi půlku toho. Prabhupada once said puffed rice was innocent. Prabhupada říkal, že nafoukaná rýže je nevinná. Means you can eat and eat and eat and you'll never get indigestion. It's very light. Znamená, že toho můžeme sníst kolik chceme a nikdy nepřibereme. But he ate half of it. A on snědl toho polovinu. Why? Proč? Because he has his two disciples next to him. He has to feed us. Protože měl dva žáky sebou, takže nás musel taky nakrmit. That was his duty, take care of us. A to bylo jeho povinnost. Now you take Tak říkal, teď si to vezměte. Prabhupada's Mahaprasadam. Prabhupada Mahaprasadam. Best, easiest way to make advancement in Krishna consciousness. Nejjednodušší a nejlepší způsob, jak udělat pokrok ve vědomí Krishny. Mahaprasadam. Mahaprasadam. So I move it over, close this table. Now I have it in front of me. I have to separate it into two parts, rip the foil, give Paramahamsa half and me half. Takže jsem to sundal z toho Prabhupadova tácu, dal jsem si to před sebe, udělal jsem toho, na půl jsem to rozdělil, půl jsem dal Paramahamsovi, Maharajovi a Swamimu a He's at the aisle seat. On seděl u té uličky. We all have our shaved heads, tilak, dhoti, kurta. A jako oholená hlava, tilak, dhoti, kurta. So now we're honoring. A nyní jsme přijímali. The way we honor and Prabhupada honor didn't look the same. Tak jak my jsme uctívali prasadam a Prabhupada uctíval prasadam, nebylo úplně stejné. So as we're eating, one young stewardess, she's walking down the aisle. Takže když jsme takhle jedli, tak mladá letuška šla tou uličkou. And she stops right in front of us, funny looking people.
A zastavila před náma takhle srandovně vypadající lidi. And she reaches past Paramahamsa, grabs a handful of puffed rice out of my plate and throws it in her mouth. Ona takhle se natáhla před Paramahamsu, vzala si do hrstě tu rýži a dala si to do pusy. Paramahamsa, he's just eating, he doesn't care. A Paramahamsa jenom jedl, ani se nestaral. Prabhupada, he's looking forward. A Prabhupada se díval dopředu. And I'm in shock. She just grabbed prasadam out of my plate and ate it. A ona vlastně to znala z té mého talíře, jako já jsem se divil, jako ona mě ukradla mahaprasádam. Oh, she says, this is very good. What is it? A ona řekla, to je velice dobré, co to je? Puffed rice. Nafoukaná rýže. She said, well, why are you eating this now? A proč to teď jíte? I just said, we're vegetarians. We have our own. My jsme vegetariáni, takže máme své vlastní jídlo. She said, well, I can go up to first class. She said, do you want anything? A ona říkala, no, já můžu jít do té první třídy, chcete něco, potřebujete něco? So I looked at Prabhupada. I said, Prabhupada, do you want anything else? Jsem se podíval na Prabhupádu, Prabhupád, chceš ještě něco víc? He said, hot milk. A říkal, horké mléko. My chceme všichni Whatever Prabhupada wants, we want. Protože když Prabhupád to chtěl, tak my jsme to taky chtěli. She said, do you want anything else? Zeptala se, a chcete ještě něco víc? She said, I can bring fruits, cheese. Můžu vám dovést ovoce, sír. Prabhupada's not having a conversation with her. Ale Prabhupád s ní nemluvil. I am. Já jsem s ní mluvil. He was sannyasi. On byl sannyasi. Perfect sannyasi. Dokonalý sannyasi. And I looked at Prabhupada, would you like anything else? He said, yes, fruit, cheese, bring. A zeptal jsem se Prabhupád, jestli chce něco víc, a on říká, ano, ovoce, sír, v pořádku. So she goes to the first class kitchen area. Takže šla do té kuchyňky v té první třídě. And I turned to Prabhupada. I said, Prabhupada, that was amazing. Já jsem se otočil na Prabhupádu a říká, Prabhupádu, to bylo úžasné. Meaning she took his Mahaprasadam. Že si vzala to Mahaprasadam. We would fight for Prabhupada's Maha. When I went out with his plate, devotees would pull one another to be the first to get there. My jsme se rvali od Mahaprasadam, když jsme někdy získali Prasadam, tak oni takhle skočili a bojovali o tu Mahaprasadam. And Prabhupada said, women have natural tendency to serve. A Prabhupada říká, ženy mají přirozenou tendenci sloužit. He didn't answer my question, but he responded to her bringing us everything very nicely. He said, women have natural tendency to serve. On neodpověděl na tu moji otázku, ale popsal tu její ochotu sloužit. So all you men, if you don't have natural tendency to serve, you may come back as woman in your next life, so be careful. Takže všichni muži, kteří mají, jako to, nemají přirozenou tendenci sloužit, tak buďte opatrní, protože potom se budete muset narodit jako žena, abyste to vlastně dosáhli toho. We're all servant. My jsme všichni služebníci. So she came back, cut the fruit very much, served us all our plates very so nicely. She took care of us. Takže ona přišla zpátky, měla tam nakrájené to ovoce, velice nám sloužila. So that happened 1975. To se stalo v 1975. So I told that story in Los Angeles temple. Takže tento příběh jsem vyprávěl v chrámu v Los Angeles. 20 years later, Po 20 letech I spoke for 2 hours. mluvil jsem možná 2 hodiny. Devotee came up to me. A na konci té lekce jeden oddaný za mnou přišel. He said, "Can I tell you a story?" A říká, můžu ti říct příběh? I said, "Okay." No, a říkám, OK. He said, "We did Sankirtan in Brazil, On říká, dělali jsme Sankirtan v Brazílii. in the rainforest of Brazil." To bylo v tropickém pralese v Brazílii. He said, "And we would have a few four-wheel drive jeeps vehicle, Měli jsme ty jeepy and we would go to different villages in Brazil. a navštívili jsme několik vesnic v Brazílii. We'd stop at this town square and do Harinam Sankirtan. A zastavili jsme se na té návsi a dělali jsme Harinam Sankirtan. And then we'd go in our jeeps, and
you'd have to drive from one place to the next. It was all farmers, so everyone has lots of land. So we go to one place to the next and knock on the door to distribute Prabhupada's books. A potom jsme naskočili do těch jeepů a tam oni všichni ty farmáři měli spoustu země, takže jsme jezdili vždycky, zaklepali jsme na dveře a nabízeli jsme těm farmářům knihy. So he said, I'm driving, I stop in front of this one little farmhouse. On říká, že jak jsme takhle jeli, zastavili jsme nějaké takové malé domku farmy. When I get out of the house, I have Prabhupada's books. A vyšel jsem z toho auta a měl jsem Prabhupadovy knihy. Knock on the door. Zaklepal jsem na dveře. He said, and this woman answered. A slyšel ženský hlas. Jako She said, Hare Krishna. Hare Krishna. And she invited him in. A ona mě pozvala dovnitř. And he's looking, and he sees picture of Prabhupada, picture of Krishna. A on přišel dovnitř a tam byl obrázek Prabhupády, obrázek Krishny. He's in the middle of the Brazilian rainforest. No one's ever been to these places. A to bylo uprostřed brazilského pralesa, jako nikdo tam nebylo nic kolem. He said, you're a devotee. A on se divil, ty jsi šildaná. She said, yes. Ona říkala ano. He said, well, how did you become a devotee? A on se zeptal, jak jsi se stala oddaná. She said, I was a stewardess on the plane. A říkala, jsem byla letiškou v letadle. She said, and I saw Prabhupada on the plane and took the prasadam. A říkala, že jsem viděla Šrila Prabhupádu v letadle a vzala jsem si má prasada. Then later, because she was traveling in the airport, she got a book. A potom, protože ona cestovala po letištích, tak dostala knihu. So it was the same woman A to byla ta stejná žena, who took Prabhupada's Maha Prasadam. která si vzala tu Prabhupádovu Maha prasada. The power of the pure devotee. Síla čistého oddaného. Same person. Stejná osoba. She's been to Vrindavan now. She's Hare Krishna. Ona byla v Vrindavanu a je Hare Krishna. So it's the most amazing. Part one is most amazing. Ta nejúžasnější je ta první část. And part two is even more amazing. A ta druhá část je dokonce ještě úžasnější. No one takes food off of your plate. Nikdo si nevezme jídlo z vašeho talíře. Especially professional people. You're on an airplane, you're in a restaurant. No one comes up and grabs food and puts it in their mouth. A speciálně takhle jako ty lidi, kteří obsluhují jako v letadle nebo v restauraci, že by si vás tam vzali jako z vašeho talíře jídlo. When you go out on Harinam, these are the people you're looking for. A když jdeme na Harinam, tak to jsou ty lidi, které hledáme. They're looking for Krishna. Kteří hledají Krishnu. And Super Soul guides them to the devotees. A Krishna na duši je vede k oddaným. We all have that story. Yeah? Somehow or other you meet devotees, get Prabhupada's books. Všichni máme takovýto příběh, jako nějak jsme se dostali do kontaktu s Prabhupadovýma knihama s oddanýma. Then you get the mercy of Gaurnitai. A potom jsme dostali milost od Gaurnitaje. Okay. So should we stop here Máme tady zastavit? for prasadam? Prasadam? It's up to you, SRUTAKIRTI. Prasadam is ready, but... Někdo ještě další má nějakou... If anyone has any questions, you can. If someone to take prasadam, you can take prasadam. If you, yes, otherwise, yes, Prabhu. Někdo se prasadam, tak asi jsme prasadam, jak můžeme ještě. I like SRUTAKIRTI Prabhu how you nicely describe how Srila Prabhupada was in love with Krishna in his room. Mně se líbilo, jak si velice SRUTAKIRTI Prabhu popsal, jak byl Srila Prabhupada zamilovaný do Krishny. How he was deep in his pastimes when he spoke about it. Jak byl hluboce pohroužen do těch zabavách, o kterých si mluvil. How this deepness, this love came to Srila Prabhupada, like it's not some offensive question, you know. Jestli to není nějaká otázka s přestupkama, jak Srila Prabhupada získal tu hlubokost. Jako, How did it come to him? Yeah. That's your question. jak to přišlo Prabhupadovi do hluboké cítění. It's described all these material universes, so many unlimited universes, is 1/4 of creation, right? Ve všech těch neomezených vesmírech, jako hmotných vesmírech, je 1/4. 1/4. 1/4. The 3/4 is spiritual world, all the Vaikuntha planets.
Takže tři čtvrtě jsou vajkunské planety, duchovní svět. And they're unlimited living entities, always serving Krishna happily. Never leave spiritual world. A tam je neomezené množství živých bytostí, které šťastně slouží Kršnovi a nikdy neopouští duchovní svět. Takže jako jsme byli stejní. He said, every morning I go for the morning walk and you come with me. A každý den já jdu na ranní procházku a ty jdeš se mnou. And then we go back and sit in our rooms. A potom jdeme zpátky a sedíme ve svých pokojích. Like we were the same. Jako kdyby jsme byli stejní. I said, Prabhupada, you're Haridas Thakur. Já říkám, Prabhupada, ty jsi Haridas Thakur. He didn't deny it. I don't know who he is. I don't know who he is. On to nepopřel, já nevím, kdo on je. Twice he told me personally he liked the Cowher Boys very much. Dvakrát mi řekl, že má rád, velice má rád ty pasáčky. So Prabhupada was not ordinary person. Prabhupada nebyl obyčejná osoba. He didn't become Krishna conscious. Nebylo to tak, že by se stal vědomý Kršny. He came to give us Krishna consciousness. Give us Krishna. That was his. He came here. Aby nám dal vědomí Kršny, aby jsme se stali vědomí Kršny. Proto on přišel. And he had to tolerate all the things that come with accepting a body in this place. A on musel tolerovat všechny ty věci, když přišel sem a musel přijmout tělo. Very difficult to understand the compassion of a pure devotee. They want to see everyone Krishna conscious. Velice těžké pochopit soucit čistého oddaného. Oni chtějí vidět jako všechny, aby dostali milost. He said, pure devotee, he'll go to hell to bring people to Krishna. On říká, že čistý oddaný je připravený jít do pekla, aby přivedl lidi ke Kršnovi. That's the desire of a pure devotee. To je touha čistého oddaného. Otherwise, he's very, very happy. Jinak je velmi šťastný. But his only distress is seeing people suffering in this material world. A jediné jeho rozrušení je, co ho rozrušuje, že vidí, jak lidi trpí v tomto světě. Someone else had a question? Ještě nějaká otázka? Hare Krishna, já jsem Hare se Krishna. chcela popýtať, či Prabhupada často svojim žiakom hovoril, že váš problém je, že sa nebojíte máji. Či nám k tomu niečo povedať? I would like to ask Srila Prabhupada often said that your problem is that you are not afraid of Maya. Could you comment like something about this? Yeah, Prabhupada said, you should be afraid of Maya. Always, Prabhupada said, I'm always present, praying not to fall into Maya. Ano, my bychom se měli neustále bavit Maji. Prabhupada říká, že neustále se modlím, abych nepadl za oběť Maji. The devotee's prayer, whatever condition I'm in, may I never forget you in any condition. Takže oddaný by se měl modlit, že jako v jakékoliv podmínkách nikdy, ať na tebe nezapomenu, jako na Krishnu. That's the very definition of Maya, is forgetfulness of Krishna. To je definice Maya, je zapomnětlivost na Krishnu. You all know Bhakti Tirtha Maharaj. Znáte Bhakti Tirtha Maharaje? Some of you have heard of him, Bhakti Tirtha Maharaj. He died some 20 years ago, something like that. On opustil tělo před 20 lety, pamatujete si, vzpomínáte si? So towards the end of his life, the last few months, he had cancer. Na konci života, než opustil tělo, měl rakovinu. And it was in his bones. A to bylo v jeho kostech. So he said it was so painful. On říká, že to bylo tak bolestivé. He says it was so painful. His bones were breaking. Tak bolestivé, ty kosti se rozpadaly. He says it was so painful, he said, I forgot about Krishna. On říká, že to bylo tak bolestivé, že zapomíná na Krishnu. He said that was more painful. A to bylo ještě bolestivější. So that's the devotee's prayer. Don't let me fall into Maya. Don't let me fall into forgetfulness of you in any condition. A to je, co se oddaný modlí, jako abych nikdy nepadl do zapomnění, abych nikdy nepadl do máji. And this whole Krishna consciousness movement is to help us remember Krishna all the time. A toto Krishna vědomé hnutí je vždycky, by nám pomáhalo pamatovat si na Krishnu vždy. So when the time of death comes, so many
pains are there and the mind is reeling so many things, we can remember Krishna. Takže až přijde okamžik smrti, tolik různých bolestí a mysli je rozrušená tolik věcma, tak aby jsme si mohli vzpomínat na Kršnu. And that's what he would say then to that devotee. The problem is, we're not afraid of Maya. We take very cheaply Krishna consciousness. A to je to, co řekl tomu danému, že jako, nejste vlastně, máte strach z Maji, jako to Kršna vědomí berete velice levně, lacině. And Prabhupada gave us a program 24 hours a day, always remember Krishna. A Šrila Prabhupada nám dal takový program 24 hodin denně, aby jsme vzpomínali na Kršnu. A whole morning, Mangalarti, Japa, Guru Puja, greet the deities, class. You spend 5-6 hours as soon as you get up. Od rána, co se probudíme, takže je Mangalarati, Japa, potom je ranní přednáška, od té, co se probudíme 6 hodin, prostě neustále Kršna. I heard Kadamba Kanana Swami said once, Jednou Kadamba Kanana Maharaj řekl, we have 2 businesses. máme 2 zaměstnání. Chant Hare Krishna Zpívat Hare Krishna and give Hare Krishna. a dávat Hare Krishna. That's devotee. Always Hare Krishna. To je oddaný, vždy Hare Krishna. Then your life is perfect. Takže to je dokonalost. Chose you as a servant. Bych se chtěl zeptat, proč jste byl vybrán jako služebník. He didn't. On mě nevybral šlapu. Kirtanananda Swami chose me to be his servant. Prabhupada was whatever Krishna provides. On mě vybral Kirtananda Swami. Jako Prabhupada on přijal cokoliv Krishna dodal. He didn't have a servant the whole time he was in New Vrindavan. On celou dobu, co byl v Novém Vrindavanu, tak neměl služebníka. His servant had left. Jeho služebník odešel. See, that's devotee. Doesn't ask for anything for himself. Prabhupada was perfect example. To je oddaný, jako oddaný nechce po ničem, Prabhupada netouží po ničem, Prabhupada byl dokonalý příklad toho. But Kirtanananda was with him from 1966. A Kirtananda byl s ním od 66. roku. And practically he was his first servant. A prakticky byl jeho prvním služebníkem. Taught him how to cook. Ho učil, jak vařit. He was known as Kitchenananda. Byl známý jako Kitchenananda. Kuchyněnanda. But then we can say Krishna's arrangement, who people always say to me, Shiva Ram Swami said to me, who can understand how you became Prabhupada's servant? To je jako Krishnova milost, jak Shivaram Swami mě říkal, jak tomu rozumět, že jsi se stal služebníkem Šrily Prabhupády. I always say, the most mercy for the most fallen. A vždycky říkám, největší milost pro toho nejpokoslejšího. I needed the most association with Prabhupada. A potřeboval jsem nejvíce tu společnost Šrily Prabhupády. I still need it. A stále ji potřebuji. That's why now we live in Vrindavan last 5 years, Prabhupada's home. Prabhupádově domově. There's nowhere you can go in Krishna Balaram Mandir that he wasn't there. He's everywhere, Krishna Balaram Mandir. Není místo v Krishna Balaram Mandiru, kde by on nebyl. On tam je všude. His footsteps have been everywhere there. On tam všude jako položil své lotosové nohy. So that's where I wound up at this point in life. Takže proto v tomto okamžiku života jsem se tam ocitl. Prabhupada's home. Prabhupádově domově. And again, his personal servant. That's what I see. I'm his personal servant in his home. A znovu jsem jeho osobním služebníkem v jeho domově. And I have a lot of service to do there. A mám spoustu služby tam. And we pray that Prabhupada gives us the ability to do it. A modlím se, aby mi dal Šrila Prabhupada schopnost tu službu vykonat. And we have to find that place where we can understand we're serving Srila Prabhupada personally. A musíme najít to místo, kde porozumíme, že sloužíme Šrilu Prabhupádovi osobně. Everyone is. Každý. For me it's easy because I had so much personal association. Každý slouží Prabhupádovi. Pro mě je to jednoduché, protože já jsem měl tolik společností Šrily Prabhupády. But even this generation, future generations, if you're serving in ISKCON, Prabhupada says, ISKCON's my body.
ale všichni, i dokonce další generace, jestli složité v Iskonu, Šrila Prabhupád říkal, Iskon je moje tělo. You can't get any more personal. Nemůžete získat nic osobnějšího. ISKCON is my body. He said, the limbs of my body. The disciples, the followers, you're the limbs of my body. Říká, že Iskon je moje tělo, jako žáci. And he wants us to cooperate to push on Krishna consciousness. On chtěl, aby jsme spolupracovali, aby jsme tlačili to vědomí Kršny. Okay. I think we should stop here. I can smell the prasad. Maybe if you're all here tomorrow, we can give a quick class in the morning, if it's possible. Jestli ještě někdo přijde zítra, tak můžeme ráno dát nějakou krátkou lekci, jestli možné. If you like. Yeah. Jestli We're chcete. leaving around 11 o'clock in the morning. My ráno kolem 11. odjíždíme. But I'm very happy to have all of your association, all pure devotees here. Já jsem velice rád, že jsem mohl mít vaše společnost s čistýma darima. Most important thing. To je nejdůležitější věc. Okay. Srila Prabhupada ki jai. Hare Krishna. Ja by som ešte raz, záverom by som chcel, že SRUTAKIRTI Prabhu, ale môžeš to prekladať, prosím. Táto návšteva, ktorú vlastne SRUTAKIRTI Prabhu nám urobil, ja sa nechcem to nejako zveličovať, dúfam, že nebude posledná. This visit which you give us, I hope it will be not last visit. No. I hope. It's been how many years? 17 years. I was here 17 Před 17 lety jsem tady byl. Pred 20. Pred 20. I enjoy it. Ja som sa s ním stretla pred 20 rokmi na našich She met you 20 years ago, she said. Where? Naše šikma, podunajské biskupy. Ja myslím, že to bolo nejakých 18 rokov. Ja viem presne, koľko som mala rokov. Maybe it seemed like 10. She says it was 20 years back. Ja myslím, že asi poviem ústami každého, kto je v tejto miestnosti chrámovej. But we're already planned. Shivaram Maharaj says we have to go to New Brajadam next year, so it's only a few hours away. Okay, Shivar Maharaj říkal, že ty musíš přijít znovu do New Brajadam, jenom pár hodin odtud. Prabhupádovi papuče. He wore these 50 years ago when the Japan Airlines flight. A to před 50 lety měl v té japonské aerolinii. We were in New Brajadam and Shivaram Maharaj, he wouldn't let them go. V New Brajadam Shivar Maharaj jako nechtěl jako prostě He said he needed the dust of Srila nechtěl Prabhupada. nepustit, ale říkal, potřebuji prach svých nohou Šri He thought Prabhupády. he was going to eat them. He was so. On si myslel, že je sní. So all of you come and you get Prabhupada's blessings. Dostanete Prabhupádovu požehnání. Jaj. All right, come. Přijďte, každý si přijďte milost. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaurata Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhakta Vrinda Shri
Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhakta Vrinda. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda